Profesor Tomáš Halík, teolog, sociolog, vítejte. Dobrý den. Považujete za morální provinění volbu Andreje Babiše? Tak já jsem tohleto použil jednou v případě Zemana. Nechtěl bych otupit ten meč mnohonásobným používáním, ale jistě, ptáte-li se mě na to, jestli Andrej Babiš a jeho chobotnice Agrofert, maskovaná politickou stranou, ano, je záležitostí mého srdce, tak vás asi nepřekvapím, že není. Vy říkáte, mluvíte o meči, o tom, že má se používat jen ve výjimečných případech. Miloš Zeman je pro vás větší nebezpečí než Andrej Babiš? Tak momentálně se je tady na scéně, že? Andrej Babiš je taky na scéně ve výrazně mocnější pozici. Je to pravda. K čemu, jak jste došel k tomu, že jste si právě s Miloše Zemana udělal to větší nebezpečí než Andrej Babiš? Ta funkce prezidenta je mnohem víc symbolická než funkce premiéra. Ale mě jde právě o ty symboly. Já nejsem ani politický aktivista, ani politický komentátor. Mě vlastně zajímá taková ta kulturně morální stránka té politiky a tam největší roli hrají symboly. Takže mě zajímá prostě tenhle ten symbol. Přece jenom, jak si z toho hradu něco vychází do té celé společnosti. Ta funkce premiéra, myslím, že nemá takový psychologický dopad, i když má daleko větší dopad mocenský, a tady s váma jistě souhlasím. Čili i kdyby ten člověk byl morálně závadnější, tak vy se mu tolik nebudete věnovat, protože pro vás ty symboly, jako pro kněze, teologa, jsou prostě důležitější. Asi tak. Vy jste v souvislosti s Milošem Zemanem teď použil s prezidentskou volbou to, že ta společnost se vybírá mezi gentlemanstvím a barbarstvím. A zároveň mluvíte velmi často o rozdělené společnosti. Nepřispíváte i vy tím, že z té druhé části společnosti děláte barbary k tomu dělení? Já je nepoužiju za barbary samozřejmě. Barbarství a gentlemanství, to jsou velmi vyhraněné pojmy. Já nemluvím o těch voličích, já mluvím o tom stylu těch politiků. Jako já rozhodně nejsem člověk, který by pohrdal venkovem a tahle ta nálepka jaksi pražské kavárny, tak na tím se směju, protože já objíždím, nebo dělal jsem to před několika lety, nejrůznější besedy a přednášky po celé republice a tam jsem asi daleko víc než v nějaké kavárně. Já v kavárně jsem byl párkrát. V poslední době, když už mám byt tak plný knih, mám lidi kam posadit, tak do kavárny, ale předtím jsem nikdy v kavárně vlastně nebyl. Takže tahle ta nálepka mě připadá směšná. Ano, s odpuštěním jsem intelektuál, je to prostředí, v kterém jsem vyrostl, v tom čapkovsko-masarykovském humanismu. Ano, v tomhletom se pohybuju, tam jsem doma, ale to zdaleka neznamená, že bych pohrdal lidmi bez vzdělání. To je trošku takový umělý obraz, který nám ta druhá strana nasazuje. A vy si nevšímáte tohodle, jako řekněme, kádrujícího elitářství třeba ve svých kruzích, protože to se teď velmi často skutečně takhle vydává. To jsou ti primitivové, kteří prostě nejsou schopni ničeho jiného, než zvolit Miloše Zemana. Já myslím, že tohle by bylo hloupé a kontraproduktivní takhle to stavět. Já opravdu mluvím o tom stylu těch lidí, těch konkrétních politiků, ale nechtěl bych hodnotit prostě ty voliče. Každý má právo si zvolit svého hrdinu a za to nese určitou odpovědnost. A já mám právo se k tomu vyjádřit, ale rozhodně bych nechtěl devalvovat tu část lidí, kteří volí Zemana, i když s nimi hluboce nesouhlasím a moc tomu nerozumím, jak si proč, jak si stále mu důvěřují přes to všecko, co tady předvedl. A udělal jste podle vás dost pro to, abyste je přesvědčil třeba vy sám za sebe, když se tak díváte do svého svědomí? Je pravda, že já je trošičku hledám. Je fakt, že se znám s obrovským množstvím lidí a někdo z mých přátel, někdo z mých studentů, někdo z mých farníků, někdo z mých kolegů asi Zemana někdy nevolil a volit nebude. Ale teďka jako zapřádám různé hovory, třeba i na benzinové pumpě a tak dále. A tam mě ty lidi říkají, aspoň si jim je sranda a podobně. Tak říkám, no víte, ale jako jde o to, aby to byl bavič, nebo jde o to, aby nás nějakým způsobem reprezentoval. Takže se snažím navázat trošku ten dialog, ale ta druhá strana jako se mnou komunikuje především velmi s prostými maily, tak na to, ale já na to se snažím tak hezky. Kdo vám posílá prosté maily? No ti Zemanovci? Ti Zemanovci. Co vám píšou? Teďka jsem poslední, že jsem pod zvíře. Už Untermensch je málo, že jo, ten nacistický. Předtím jeden pán psal takový krásný oslovení
ty jedna americko-židovsko-katolicko-havloidní arcisvině. Tak to je, víte, ale to jsou... Jak na to odpovídáte? Odpovídáte na takové maily? No, teďka už mě to zdržuje, teďka už je toho opravdu hodně, ale já jsem... Jakože jich chodí víc? Chodí strašně moc. Jako teďka, zesílilo to v poslední době? No, samozřejmě, samozřejmě, ale to je, no tak, z velké části to jde prostě těch lidí, kteří čtou ty ruské servery, že jo, mají o mě prostě představu, že ty mě nikdy v životě neviděli, nic ode mě nečetli, že jo, promítají si do mě prostě tuhletu. Tuhle tu svoji představu, jo? Takže člověk se tím nesmí nechat vykolejit. Jo? Každý člověk, který působí na veřejnosti, tak se stane projekčním plátnem. Že? Jedna část lidí si do něho bude promítat svůj ideál a bude ho zbožňovat. Tím se ten člověk taky nesmí nechat vykolejit a fascinovat. No a druhá část se do něj bude promítat ty svoje vlastní stíny. No a vůči tomu musí být člověk svobodný. Já se někdy tím trošku bavím, ale někdy si říkám, no zaplať pámu, že tihleti lidi nejsou mými fanoušky. A vzal jsi z té kritiky někdy něco pozitivního? Protože jako člověk má být nad tím, když je ve veřejném prostoru, ale taky se z toho něco může odnést. Tak já jsem někdy zkusil jako navázat kontakt jednomu člověku, jsem říkal, vidíte, tak se tak pěkně vyzvracel, že už se vám určitě polepšil, už se vám ulevil, a on druhý den měl psal, jako pane profesore, já jsem byl opravdu ožralej a já se vám omlouvám, já si vás vlastně vážím, já jsem to tak úplně nemyslel. Jo, teďka měl si nějaký člověk psal, dočetl jsem se někde na Parlamentních listech, že máte falešné diplomy a falešné tituly, tak jsem prostě poslal fotokopie jako těch mých diplomů a říkal, tak já se vám omlouvám. A tak jsem říkal, no děkuji, že jste se mě omluvili, to si to asi vážím. Teď je módní, že politici říkají, že jezdí do regionu, aby poznali skutečné lidi. Jezdí Tomáš Halík do regionu? Velmi. Jenom říkáte, že je nepotkáváte moc ty lidi, takže jako jestli jste vyšel jim stříc? Potkávám jich strašně moc, ale víte, asi vždycky, my máme Česká křesťanská akademie, již stojím v čele 27 let, tak má 63 místních skupin vlastně v každém větším městě Čech a Moravy. Takovouhle síť vlastně asi nemá žádná politická strana. Já jsem po léta objížděl tyhle ty skupiny, dělal jsem tam besedy, přednášky a měl jsem vždycky ohromný dojem. Jo? Ty lidi krásně se s nima komunikovat, dávali inteligentní dotazy a vždycky do té příležitosti taky jdu do gymnázia, mluvím tam se studenty, s učiteli, takže já opravdu mám za sebou jako mnoho a nedělal jsem to prostě pro nějakou svoji kampaň, ale proto, abych těm lidem prostě předkládal nějaký podněty k zamyšlení. A to udělal strašně dobrý dojem, jsem vždycky říkal, kde jsou ty blbci, jo? Kde jsou ty lidi, kteří... No, kde jsou podle vás? Prostě tyhle ty a... Vy jste zase teď o nich řekli, že jsou blbci. Ano. To jako část, se vracíme na začátek. Část lidí, bohužel takový jsou, že jo? Ale tady, jako ty lidi, kteří chodí na ty přednášky, tak jako on jich je hodně, že jo? Jsou to lidi na venkově, takže já absolutně jaksi neházím všechny lidi, kteří nebydlí v Praze do stejného pytle. Ale jsou to lidi stejné krevní skupiny. Jo? Ty lidi, kteří přijdou, tak jsou často lidi, kteří čtou, kteří přece jenom se něco zajímají, přemýšlejí. A já si řeknu, to bylo krásný, byl jsem na Malém městě, přišlo tam 300 lidí, no ale to město má třeba 3000 lidí, že a ty ostatní. A nebo je to taky tak, bohužel, že někdy díky tomu, že lidi spíš jako sledují ty titulky a bulvární média, než by příliš jako kriticky mysleli, takže oni mají trochu takovou, je to něco jako televizní kanály, jo? On přijde ten Halík, říká, no jo, vidíte, on mluví vlastně rozumně, on asi není tak špatný, jo? Ale pak příští týden přijde Bobošíková a řekl, no, vidíte, taky pěkná ženská, že jo? Dobře jim to dává, jo? Takže jako tohleto člověk by neměl dát na ten první dojem, ale já si myslím, že to je věc vůbec nějaký celospolečenský. Proč se společnost polarizuje zrovna teď podle vás, tak jak je polarizovaná? Já si myslím, že to zdaleka není jenom naše záležitost. Já se nad tím i sociologicky zamýšlím. Já myslím, že teďka takový ten proces globalizace, který je vlastně hlavní tou sociokulturní revolucí naší doby, dospěl do určitého vrcholu a že teďka se všude projevuje taková
kontrakulturní revoluce. Jakože se to přehnalo, myslíte? Dospělo to do určitého stupně, kdy se ukazují ty stíny. A jsou to paradoxy, že na jedné straně ta globalizace zestejňuje a na druhé straně vlastně rozšířila veliké rozdíly. Jak sociální rozdíly mezi chudými a bohatými zeměmi. Pardon, že vám do toho vstupuju, ale to se v České republice neděje tohle. My jsme jedna z nejvíc rovnostářských společností. V České republice se děje trošičku něco jiného, že přece jenom se utvořila po roce 89 určitá elita. A to jsou strašně různí lidé. Jo? Elita finanční, elita mocenská a taky elita vlivu. Tam se lidi počítají ty, které vidí na obrazovkách a slyší v rádiu, hází všechny do stejného pytle, to je ta elita. A samozřejmě to je strašně rozdílná škála lidí. Že? Někteří lidi se dostali do této pozice, protože byli velmi schopní, jiní, že byli schopní všeho. Že? A potom je větší část společnosti, která si říká, a co my? Najednou my vlastně nemáme nějaký hlas. Že? Pořád jsou tam ty samí lidé a takže přichází taková zášť, takový ten tekutý hněv. Já si myslím, že u nás to skutečně nevyrůstá z toho nějaký sociální bíl. No, my jsme vítězové globalizace, totiž jednou z těch zemí, když se díváte ze všech možných sociologických důvodů zase. Já myslím, že tam chybí něco jiného, že to není frustrace sociální, že taková možná kulturně duchovní frustrace. Ty lidi jim asi nenabídli dost srozumitelně něco, pro co by ty lidi mohli žít, za čím by mohli jít. Takže... Čili žijeme v době selhání elit. Ano, ale... Cítíte tu zodpovědnost vy sám? Cítím, samozřejmě, velmi. A pořád se ptám, jako, co je možné udělat, co já sám jsem udělal špatně. Ale není to jenom na té jedné straně. Jako je to i ta druhá strana, která teďka našla svoje médium. A to jsou ty sociální sítě. Vždycky změna médií znamená určitou změnu kultury. Jo, s nichtiskem... Teď poprvé dostali šanci to projevit teprve. Bylo to tam vždycky a ten technologický pokrok. Jakým způsobem bylo, že teďka tyhle lidi mají své médium, kde můžou anonymně každému vynadat, že říct někomu, kdo prostě tam ano, tak jemu tleskají, on má úspěch v zahraničí, že, ale já mu řeknu ty jedna arcisvině, že teď se mu to dál, já jsem nad ním. Že. A samozřejmě ty lidi se navzájem takto potencují, no a potom přicházejí ty populisti, kteří jim říkají, ano, já jsem tady za vás, já mluvím vašimi jmény. A strašně to potencovalo tím strachem z uprchlíků, zvláště tam, kde žádní uprchlíci nejsou, kde ani nestojí o to, aby sem přišli, kde je strach z muslimů, kde žádní muslimové nejsou, ty lidi nikdy neviděli žádného muslima. Ale ten strach, jo, já si myslím, že to je strach něčeho jiného. Jo. Já mám dojem, že je to taková neurčitý pocit lidí, kteří v tomhletom složitém světě jsou dezorientovaní. Jo? Najednou se v tom nemůžou vyznat. Jo? Ten člověk, který nemá čas přece jenom o věci hodně přemýšlet, studovat, radit se, cestovat, porovnávat, no tak je samozřejmě snadnějším objektem těch lidí, kteří mu řeknou ten černobílej za tu tvoji frustraci, to můžou tamhle ty. Že? Jak v téhle atmosféře dopadne druhé kolo prezidentské volby? To bych taky rád věděl. Co si typuje Tomáš Halík? Já pevně doufám, že by mohl profesor Drahoš zvítězit. Samozřejmě můžeme čekat nejrůznější špinavosti. Ta strana, která prostě pro které pravda a láska jsou sprostá slova, no tak ti se nebudou štítit ničeho. Ale já si skoro myslím, že možná to velké kompro ani nepřijde, protože to se čekalo od těch proruských serverů, kterých je tady moc. Ale teďka Rusové mají velké problémy s tím, že Amerika odkrývá to, jak zasahovali do amerických voleb. Vy jste čekal, že kompro přijde z ruských serverů? Vy osobně, Tomáš Halík? Samozřejmě. No, jako ty velké věci chodí na mě taky z těch ruských serverů, že to já prostě přijdu do rádia, než otevřu pusu, tak je tam 100 protestujících těch, jak může tenhle ten člověk přijít, který jako je proti Rusku a proti Putinovi a je prozápadní, proč ho tam pouštíte, tak to jsou zaplacení lidi z těch serverů, že to nejsou lidi, kteří by si tam mysleli. Bylo v téhle konstelaci chytré, protože se očekává hodně od těch debat, které by snad měly být až 4. Bylo od profesora Drahoše, jak vy ho znáte, chytré na tohle kývnout?
Já nevím. Já si myslím, že je dobře ta konfrontace. Tak Zeman je velký hráč, jo. Možná, že bude zkoušet hrát najednou jako pro západního, pro evropského gentlemana. Ono mu to moc nevydrží. Že? On v podstatě, to, že on si hraje na toho populistu a mluvčího lidu... Myslím, že on není skutečný falešná. Populista. Ne. Co je podle vás Zeman? On je v podstatě intelektuál, jo, který tím lidem velmi pohrdá, že on se několikrát vyjádřil, že kolik procent jsou debilové a tak dále, to jsou jeho slova. A on prostě si nasadil masku toho hulváta, ona mu trošku přirostla k tváři, jo. Když někdo něco používá, tak s čím člověk zachází, tím také schází, jo. Tak on už ji nemůže moc sundat, tu masku, jo. Ale není to on, to není žádný lidový člověk, ten Drahoš, z kterého chtějí udělat toho akademika, ten jako daleko více vlastně tomu Moravu, i té Moravě a té vesnici blízký. Co vy byste hrál na Drahošově místě, kdybyste teď stál na jeho místě? Já bych byl svůj. Já prostě bych nic nehrál. Ne, ale musíte si trošku teď přehrát, že Drahoš nejste vy, ale co by byste jako Tomáš Halík poradil Jiřímu Drahošovi? Jo. Já si myslím, že by si měl vzít opravdu nějakého kouče a... Jste mediálního kouče? Ano, nebo někoho... Já jsem na vás působí, že není dobrý v těch médiích, že není dobrý před kamerou? Já si myslím, že se strašně zlepšil, jo? Že on na začátku přece jenom byl trošku prkený, to je pravda. Ale on v těch debatách jako se dostává víc jiskry a sebejistoty. Jo? Nikdy z něho nebude prostě takový showman, jo? Bude to vždycky akademik, jo? Ale přece je vidět, že i v těchto těch věcech roste. Ti lidi vlastně všichni vyrostli. A největší kritika na Jiřího Drahoše je za to, že vlastně je takový beznázorový člověk. Vy jste člověk hodně názorový. Působí na vás Jiří Drahoš jako beznázorový člověk? Já myslím, že on vsadil na tu kartu, že když příliš se nebude přimykat k jedné nebo druhé straně, takže může získat, jak se lidi na obou stranách. Uvidí se, jestli tato taktika je správná. Já bych to na jeho místě nevolil a respektuji, že on prostě tohleto volil. Já si nemyslím, že je bez názoru, ale myslím si, že... Kdybyste ho názorově zařadil na nějakém pravolevo, konzervativně liberálním spektru? Tohleto už vůbec neplatí, to pravolevo. Dobře, ale ty hodnoty se dají seřadit do nějakých vzorců. Myslím, že je to člověk prostě proevropský, prozápadní, že je to člověk, který stojí... Myslíte, že to je konzervativec nebo liberál? Tohleto je... Já myslím, že v tomhletom je to takový člověk toho středu, dejme tomu trošku pravého středu. Ale není to klasický konzervativec a rozhodně to není zase jako nějaký levicový liberál. Já si myslím, že je to opravdu takový ten střed, dejme tomu pravý střed, chcete-li. Mrzí vás, že jste nenastoupil do prezidentské volby? Váš přítel Luděk Sekyra, financiér dneska pana Drahoše, o tom před 3 lety, kdy jsem s ním dělal rozhovor, velmi přemýšlel, chci z Halíka udělat prezidenta, mi tehdy říkal. Mrzí vás to? V tuhle chvíli ne. Já bych byl asi dobrý prezident pro jinou situaci. Tohle to chce přece jenom. Já jsem věděl, jak bych se musel chovat. Musel bych se asi chovat tak, jako pan profesor Drahoš. Musel bych přece jenom se snažit jako ty lidi nedráždit. Ale já jsem si uvědomil, že prostě moje role je přece jenom říkat za všech okolností na plnou pusu to, co si myslím. Jo? To je moje charisma. Jo? Ty lidi mě berou, protože vidí, že já nejsem tlampač prostě těch nebo o něch. Že já říkám to, co si opravdu myslím, co mi říká můj rozum, co mi říká moje svědomí. V tom je moje autenticita. V tom bych dneska asi nedostal většinu. Jo. Děkuji, pane profesore, za rozhovor. Týdeník Echo vychází každý čtvrtek. Týdeník Echo. Máte názor? My taky.